Lampionový průvod. Akce, která se v České republice drží už pěknou řádku let. Není tedy divu, že svou vlastní slavnost světla si pro své obyvatele uspořádali i Velké Pavlovice. Trasy volíme, jakoby, aby se šlo mezi domy, což není zase samozřejmě až takový problém. Nechceme, aby se chodilo v nějakých volných pasážích. A dřív jsme třeba chodívali po hlavní, ale skrz provoz jsme to teď dali na dlouho. Už minulý rok jsme šli po dlouhé a je to takový okruh, vlastně, že vyjdeme u úřadu a zase k úřadu vrátíme. Vidím, že tady máte hodně dětí a hodně samozřejmě jejich rodičů, tak co říkáte na tu účast? Ta účast bývá, musím zaklepat, vždycky dobrá. Už 4 hodiny před průvodem tady ještě není ani noha a potom se vždycky během 4 hodinky zaplní a lidi vždycky dojdou. Samozřejmě záleží na počasí, na vším, ale jak si myslím, že dobrý. A jaké od těch lidí máte ohlasy? Pozitivní. Jsme ve Velkých Pavlovicích na náměstí před radnicí, protože jsme šli lampionovým průvodem. Dobře, ukážeš nám tvůj lampion a řekneš nám, co máš za lampion? Je to dinosaurus nebo opak je drak, je tam svíčka. Co ty a tvůj lampion? Já ho mám podobný, já mám slona a je v něm taky svíčka. No a co říkáš na ten lampionový průvod vlastně? Byl dobrý. Když se začínalo dělat, tak se to dělalo kvůli tomu, aby jsme se sešli a aby se ty lidi prošli. Jo. Nebylo to kvůli tomu, že bychom na to chtěli vydělat, to není vydělačná akce vůbec. A vlastně, co se týká i toho představení, tak to vždycky s tím pomáhá město, jakoby hasičům. My to vlastně pořádáme jakoby hasiči s městem dohromady. Lampionový průvod paradoxně není jen o samotném průvodu. Účastníci si mohou dát svařák nebo čaj. A nakonec přišel i kouzelník. Teď to bude nejnáročnější, vy se to naučíte, ne že mu budete pomáhat, ne že mu budete radit, moc se nesmíte, zkusíme to, pro tebe to bude nejtěžší, zatím strašně pro sebe, jo, 1, 2, 3, no a teďka, Lampionový průvod ve Velkých Pavlovicích je akce, na které se sejdou všechny věkové kategorie. Děti přijdou za svými kamarády s lampiony v ruce a ti starší si přijdou popovídat se svařákem nebo čajem v ruce. Zkrátka, všichni se sejdou a společně projdou celé město, což je skvělé.